mami, můžu jít aspoň ven? A už máš hotový úkoly? Ano, mám je. Já už je taky mám. Já taky mám všechno. Tak snad nikdo z vás nepropadne. Já určitě ne. Myslím, no. Neříkej mi, že dopadneš stejně jako Fink minulej rok. No a co, ale udělal jsem reparát. Hele, poslouchejte mě, nikdo z vás ven nebude, protože... Stejně, budou za chvíli prázdniny, měli byste se učit. Stejně bysme kvůli koronapičusu ani nemohli nikam pořádně chodit. Chápete? No tak ale já ven fakt potřebuju. Alespoň na chvíli. Žádný takový, Feingu. Jsi jenom na internetu. Včera si hrál 3 hodiny GTAčko, co? No a co? A co jsem měl asi tak dělat? A co si ho třeba zahrát se mnou? To tě třeba nenapadlo, co Feingu? No, možná. Ale stejně si myslím, že by to bylo fakt divný s tebou hrát GTAčko. Nic proti. Ale radši hraju s Todem. A co třeba dělat něco jiného než jen furt ty vaše hry online a takovýhle ty střílečky? To mi připomíná, že bych si měl zahrát CS-ko. Ale nevím, co bychom bez těch všech věcí dělali. Matujete na tu hru, jak jste si udělali z krabic bunkr a dělali jste, že jste piráti a hrozně se vám to líbilo? To bylo fakt dobrý, to mě jen tak napadlo. Na to jsme úplně zapomněli. Tak co, vidíš tam něco, kapitáne, no? Ne, ale je to zábava, opravdu. Myslím si, že tohle je daleko lepší, než celý den jenom hrát na internetu. Vážně, konečně si hrajete jako za starých dobrých časů, všichni společně. Jste připraveni zase udělat ten náš divný face? Into our past.